Máme tady Dana Vota po zápase s Motorletem, třetí kolo Pražská Teplárenská přeboru. Dane, vyhráli jsme 3-1, asi spokojený výsledkem. No, s výsledkem každopádně a za první půli s hrou, jakud jsme mohli, byli jsme silní, byli jsme silní na balónu, rozhodovali zkušenosti, rozhodovali standardní situace, které jsme měli kvalitně provedení, prosadili jsme se z nich. Nepodlehli jsme panice, když soupeř dal první gól z naší zbytečné chyby a myslím, že první gól byl velice dobrý, druhý už jsme hráli na zkušenost, aby jsme udrželi balón a soupeř nepouštěli do nějakých breakových situací. Věděli jsme, že s nima nemůžeme vydržet běhat 90 minut, byli mladí kluci z dorostu. Myslím, že jsme ho odbránili kvalitně. Jak ti bylo, když jsi vyšel do zápasu, viděl se ti chybí náš velký kanonýr Daniel Urban a zároveň, že hrajeme proti vítězovi loňského ročníku přeboru? No, určitě samozřejmě absence Dana Urbana je citelná, protože je golovej, soustředí pozornost soupeřových obránců. Nicméně věděli jsme, že ho musíme nějakým způsobem zkusit nahradit a rozložit to zatížení nebo ten golovej udělal na jiný hráče, což se povedlo. A jak jsem říkal, už zároveň jsme ze standardních situací, které jsme dobře kopali a měli jsme na dobrý náběh a z toho jsme dali dva góly. Máme dva vítězný domácí zápasy, bod z Měcholub. Jsi spokojený s tím startem zatím? Jo, každopádně. Samozřejmě je na čem pracovat, měli jsme těžké rozhodování, všichni soupeři byli kvalitní, předpokládám, že i další budou hned za týden třeba Ratice a jdeme dál, další zápas, každý chceme vyhrát. Děkujem. Není začal taky. Díky.